Držte se, dnes to bude jízda a pojedeme z kopce. První duben je dnem aprílových žertíků. Tato tradice není česká, poprvé se s ní u nás setkáváme na konci 17. století. Ale jak je vidět, dávno jsme ji přijali za svou. Češi mají apríl prostě rádi. A tak jsme si s našimi stylisty řekli, že si ho vypůjčíme do našeho magazínu. Dnešním tématem tedy bude bláznivá móda. Ivo a Dušan jsou stylisté, jejichž životním posláním je dělat svět kolem krásnější. Potkáte-li je na svých toulkách v obchodním centru Olympia Brno, neváhejte a oslovte je. Třeba poradí i vám, co si máte obléct, aby vám to opravdu slušelo. Dnes vám poradí, co na sebe nechcete-li splynout s davem. Takže Dušan, keďže dneska sa budeme venovať extravagantnej móde, tak ja si myslím, že tento náš príchod bude maximálne extravagantný a krásně doplníte naše outfity. No já si myslím, že i Adéla, i Petr, které dneska oblékáme, budou vypadat skutečně jinak, než je ten dav, který je kolem nás. Extravagantní móda. Tak a znova sme v našej obľúbenej brněnskej Olympii. A na nás už čaká Adél, sleduj. Elegantná mladá dáma, že? Co myslíš, s čím bude chcet poradit? Hele, vůbec nevím, ale vypadá tak dobře, že bych ji trošičku změnil, protože ta klasika, nedělají to trošku starší zbytečně? Možno chce nějaký šport, uvidíme. Adél! Adél, čau. Ahoj. Ahoj. Tak vrav, čím potřebuješ poradit od nás? Já si od vás hrozně ráda chtěla nechat poradit s nějakým extravagantním outfitem. V mé práci má určitě modní vkus a vůbec to, co mám na sobě, určitě vliv. Myslím si, že to dělá hodně v tom, jak na kandidát působím a jak je potom i tím vzdělením vlastně celkově zaujmu. Pracuji jako IT rekruter v Brně. Typická pro mě je móda, řekla bych elegantní, protože v práci chodím spíš na vážno, řekla bych, a nejradši mám sukně. Nejvíc, co nemám ráda, je cyklistický úbor. Tak já musím říct, že jako měla jsem takové experimentátorské období, kdy jsem nosila různé takové třpitivé sukně, i třeba, myslím, někdy zajímavější boty, ale já musím říct, že já jako úplně neráda takhle jako provokuju prvoplánově, to zase úplně ne. Já mám ráda zajímavé kousky, ale ne vyloženě takové jako bláznivé. No tak proč ne, že jo, to je super a hlavně takovýhle materiál jako ty, tak to se nám bude krásně přeměňovat. Tak to jsem ráda. Těšíme se a jdeme na to. Rovnou. Naše první modelka Adéla je mladá dáma, která musí ve své práci dodržovat přísný dress code. A jak už to bývá, styl jejího pracovního oblékání se přenesl i do Adélina soukromého šatníku. Ivo s Dušanem se ale rozhodli, že je třeba, aby se naše modelka pořádně uvolnila. Tak tahle úžasná. Hele, vysoký kozačky D'Artagnanky k tomuhle, to bude vypadat super. Ja by som dal extravagantný tento latex, tam ten vršok, ty čižmy. Ne, koženku. Tohle bude vypadat výborně, no. No, přesně. Těším se na to. Nákupní a zábavní centrum Olympia Brno je místo, kde si vybere opravdu každý milovník módy. Dokáží Dušan s Ivem ale splnit dnešní zadání, tedy najít našim modelům kousky dostatečně extravagantní, ulítlé, až bláznivé. Jak nám Adéla už sdělila, vůbec se nebojí být extravagantní. A proto jsme se rozhodovali mezi těmito dvojema botama. No a nakonec vyhráli tyhle, protože samozřejmě nejenom, že jsou extravagantní, barevné, trojbarevná lakovaná kůže, ale mají i zajímavou podešev, která tento rok bude absolutním hitem. Takže dámy, vy je musíte mít ve skříni. No a pánové,
Vy se jich nebojte a taky si něco takového kupte do své skříně. Dámy, saténové bundy, tento rok musíte mít, protože je to opravdu velký hit. Jakákoliv denimová móda bude mít tuhletu bundu jako bestseller. No a Adele, tahleta Marilyn Monroe bude velmi slušet. Existuje mnoho celebrit, které na sebe upozornili i díky tomu, jak bláznivě chodí oblékané. Jednou z těch nejbláznivějších je Lady Gaga, která si na opulentních kostýmech postavila kariéru. Není ale jediná a už vůbec ne první. Svého času svět zvedali ze židle i na dnešní dobu mírné kostýmy švédské Abby. Své si ve světě módy řekl i nedávno zesnulý David Bowie. Výrazné kousky si na tělo během kariéry věšela zpěvačka Cher a nesmíme zapomenout ani na Madonu, která udávala tón světu módy mnoho dlouhých let. V českých luzích a hájích je situace mezi celebritami mnohem šedivější. Výjimkou býval před lety možná Jiří Korn a z dalších třeba Daniel Nekonečný, který ale čím rychleji zazářil, tím rychleji zhasnul. Adele, hello. Adele, my s Ivem jsme se rozhodli, že ten první model, který jsme připravili pro naše divačky, uděláme extravagantní v těch doplňcích, extravagantní možná v tom topu, ale protože tobě chybí vlastně ve skříni takový ty základní věci, které se pak dají kombinovat se vším, jako jsou třeba koženkové kalhoty, které jsou velkým trendem, nebo takhle obrovská kabela, tak si myslím, že jsme zvolili takovou tu černou klasiku, kterou nikdy nic neskazíš a hlavně v té skříni je můžeš mít pořád. A dokud z těch koženkových kalhot nevyrosteš, což myslím, že ty ne, tak tam budou určitě dlouho, protože ty koženkové kalhoty, i když je nenosíš často, ale nosíš je párkrát za rok, tak je prostě využiješ. Těšíme se na druhý model. No já si myslím, že Adele na sobě nemá nic, co by vůbec s kanceláří bylo nějak spojené. A já si myslím, že ta móda dneska, ta bláznivá móda, je skutečně to, co má Adele na sobě. A nám s Ivem se pořád stává to, že nějaké dámy nám říkají, ježišmarja, já se toho bojím, jako na tom věšáku, na tom ramínku, to vypadá prostě... To treba skúšať. A pak to vypadá takto. Máte inspiraci, dámy? Tak já musím říct, že u toho prvního outfitu mě hodně bavily ty barvy. Líbilo se mi, jak to bylo zkombinované. A líbil se mi právě ten základ v těch koženkových kalhotech, které jsou potom kombinovatelné. A musím říct, že tady v tom druhém outfitu se cítím úplně úžasně, že to je prostě něco, co bych v životě nevymyslela. A je to crazy, je to extravagantní, je to přesně to, co jsem čekala. Tak další model pro extravagantní módu je Petr. Co si o něm myslíš? Ten už jde, na ten vyzerá, že jde od Adely z kancelárie kolega, čo? Úplně rovnaký, to bude úplně perfektné. Čau Peter. Čau Petře. Čau. Čau, pojď mezi nás.
Petře, prostě co ty děláš za práci? Já podnikám. Takže a jako, no v jakém oboru, jestli to můžeme vědět? Investuju, pak to doporučuju svým. Takže už chápu, proč tenhle ten outfit, ale... Oxford style, čo? Pokud je to všední oblíkání, tak mám rád takovou prostě ležérní eleganci, nějaký smart casual. A to v podstatě nosím i do práce. Samozřejmě, když je nějaká významnější akce, tak se oblíknu do saka s kravatou, ale jinak takovýhle jakoby typ toho smart casual. Doma chodím samozřejmě v teplákách, tak je to taková pohodlná věc. Doma žádnou bláznivou módu nemám ji v šatníku, protože není to jakoby moje přirozenost, nesedí mi to. Sice, jak jsem jakoby říkal, tak to může být pohodlný nosit noční košili, ale není to, v čem bych se cítil dobře. No, taková klasika, jako hodně si na tom ujíždíš. Evidentně si chceš zkusit, když máme takhle bláznivou módu, si chceš určitě vyzkoušet něco, co asi v tom šatníku doma nemáš. Jasný, přesně. Tak se neboj, tady jsme od toho my dva s Ivem. Vieme, čo na teba dáme, takže môžeme jít rovnou na to. Takhle, když jsme tě viděli, jak přichází, jsme si už říkali, hele, tak to bude minimalismus a extravagance zároveň. Tak to se Tak mám jdeme na na co to. těšit. Pojďme na to. Podnikatel Petr je muž, který, jak se zdá, má módu v malíčku. Ale možná bude vypadat ještě lépe poté, co si jej vezmou do parády naši stylisté. Hele Ivo, já si myslím, že v tomhle obchodě se masakrózně vyřádím, protože já zbožňuju boty, takže jdeme na to. Hele, no já si myslím, že černá kombinace s červenou, že budou správný. Takhle vybereme dvoje a ty červené jsou opravdu skvělý. Ta lakovaná kůže teďka je super, no. Aha, Dušane. Shield. New York City dáme, hej, radšej. Jo, NIC je super. Většina lidí si přeje chodit hezky a pohodlně oblečená, ale zároveň moc nevyčnívat. Existují ale jedinci, kteří se skrz módu snaží odlišit. A není jich zas tak málo. Tak například na Facebooku je skupin zabývajících se bláznivou módou hned několik. Nemine sezóna, aby se některá světová módní značka neblízkla alespoň s jednou kolekcí módy, která vyčnívá z obecných mantinelů. Jednou z nejvýraznějších tvůrkyň bláznové módy je například Vivienne Westwoodová. Ta jednou prohlásila: moje krédo? Vyčnívej, jak nejvíc to jde. Tvým cílem je vykolejit lidi okolo tak moc, aby konečně začali přemýšlet. Móda pro mě není záležitost oblékání, ale protestu, revoluce a vyjádření nesouhlasu s establishmentem. Petr má na sobě extravagantní outfit, který je složen z tmavých džín, chaky parky a kožené kšiltovky, teda z klasických kousků. Ty jsou doplněny zcela výjimečnou obuví v červené barvě, což je barva, která má i v mužské módě své místo. A proto muži, nebojte se jí, vzhůru do červené. Musím říct, že je velmi originální. Na mě až teda výrazně extravagantní korty boty. Kalhoty hodně obtažený, není to úplně můj styl, ale myslím si, že je v pohodě pro lidi, kteří mají rádi takovou tu extravaganci, tak úplně super. Tak Peter, môže sa nám ukázať? No tak absolutně, takže kombinace black a přitom extravagantní, jo, to já si myslím, že to máme krásný, ale hele, Ivo, ještě tomu něco chybí.
No asi použiju ten tvůj krásný klobouk, který tady oblažuješ. A prostě, já si myslím, že teďka je to absolutně dokonalý. A mě ještě baví ten oversize, ten svetr. Můžeš tam dát i ruce, že to má i svoje kapsy, takže vlastně úžasný. Je to fakt super. Petrovi jsme oblékli vlastně takový ten black minimalismus, ale obzvláštnili jsme to jak výběrem toho svetru, který prostě má jako nějakou strukturu a je fakt jako takový multifunkční a jde k různým barvám, tak taky jsem to obzvláštnil vlastně ivovým. Aha, mojím klobčikom. No, ten klobouk je fakt super. Ale nemám načesané vlasy, chápeš? Ale tohle ti taky sluší, hele. Tak tenhle ten outfit už je mnohem lepší i pro mě. Ta černá si myslím, že je decentní, odvážný věci, dlouhý, což není úplně můj styl, ale myslím si, že pro průkopníky velmi dobrá věc zase. A jinak je to celkem pohodlný. Díky, že jste nás sledovali. A příště nashledanou.